Jedna důležitá věc, kterou jsem v minulém videu nezmínil a je hodně důležitá. Lidi kupují předražené byty v té Praze nebo někde jinde, třeba v Brně, z nějakého důvodu. A ten důvod je tento. Lidi si kupují lepší budoucnost, lepší vizi do budoucnosti. Vidí tam příležitosti, vidí tam to, že ten předražený byt má hodnotu, kterou dostanou tím, že tam budou žít nějakou dobu, ji dostanou naspátek a ještě na tom vydělají. Takže ta vize je důležitá. Když si koupím, rád jezdím do Řecka na dovolenou, jezdíme tam snad téměř každý rok. A na těch ostrovech je sice krásně, koupím tam hodně metru čtverečního, ale vize je nula. Ta babička, která je 80-90 roku, chodí oholí, tak několik dekád žije úplně stejný život. Když tohle se v těch velkých městech, kde jsou ty byty rádoby předražené, prostě nestane. Tam se věci mění, infrastruktura se mění, tam jsou peníze, tam je budoucnost. Tam je vize toho, že moje děti budou mít lepší život, než jsem měl já, což na nějakém okraji turistického místa, v nějaké zapadlé oblasti prostě není.